Před začátkem videa bych vás chtěl poprosit, abyste šli na stránku Srdce s láskou darované a hlasovali pro školní družinu Červeňásci a pro jejich psí pamlsky. Alespoň budete mít dobrý pocit, že jste vykonal někomu dobrý skutek. Hlasujte zde do 15. března 2019. Stránku máte dole v popisku. Za každý hlas budeme velmi rádi. Teď ale zpátky k videu. Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítejte u dalšího, tentokrát již 8. dílu zajímavostí a faktů, které jste se ve škole neučili a budou vám sice v životě k ničemu, ale můžete s nima machrovat před spolužáky, kamarády nebo před příbuznými. A většina z nich jsou dokonce ověřené. Je to naše stará klasika, mix všeho možného i nemožného, ale myslím, že není čas ztrácet čas a rovnou se do toho pustit. Krysy ani koně nedokáží zvracet. V roce 1946 se USA pokusili koupit Grónsko za 100 milionů dolarů. Ovšem Dánové se nechtěli největšího ostrova vzdát a tak odmítli. Žraloci čůrají kůží. Hodně lidí se bojí, že nás jednou pohltí slunce. Tak pokud někteří z vás studují toto video, nemusíte mít obavy. Než nás slunce pohltí, bude to trvat ještě dlouhých 5 miliard let. Jinak mě napadá, jestli touhle dobu budeme ještě naživu. Ale pravděpodobně asi ne. To už se pravděpodobně vyhubíme sami. 25% veškeré balené vody, tedy alespoň v USA, je z vodovodního kohoutku. Takže proč kupovat balenou vodu, když si jednoduše natočíte doma v kohoutku, ne? Otec Steve'a Jobse byl syrský imigrant. 1,5 cm vašeho tlustého střeva obsahuje víc bakterií, než kolik kdy celkem na zemi bylo lidí. Cheopsova pyramida váží 5 216 400 tun, což je 16x tolik jako Empire State Building v New Yorku. Jediní tvorové, kteří se mohou spálit na sluníčku, jsou člověk a překvapivě prase. Že bychom přeci jenom měli nějaké společné geny s prasaty? Jedna z nejjedovatějších medúz na světě, Irukandji, je menší než váš tehet. Má zhruba velikost 1 cm krychlový. Během jedné zimy napadne jedné kvadriliony, tedy číslo s jednou jedničkou a 24 nulami sněhových vloček. Kromě známých žlutých, zelených či skvělých hnědých až černých banánů, existují dokonce i banány červené. Pochází ze západní Indie a střední Ameriky a jsou o něco menší než klasické žluté banány. Dužina je krémové barvy a banán je sladší než ty klasické. Chuť výrazně banánová a trochu připomíná maliny, jahody či mango. Banán má dokonce řadu výhod, například pomáhá chránit před některými chorobami, je vhodný na hubnutí a dietu, nebo je vhodný pro diabetiky, lidé trpící cukrovkou. A proč je v Česku moc nenajdeme? Je to kvůli tomu, že se po utržení ze stromů rychle kazí a tak se k nám málo a těžko dováží. Průměrný člověk, který se dožije 70 let, za celý život prodýchá kolem 275 milionů litrů vzduchu. Pro představu, takový objem by naplnil 95 až 100 horkovzdušných balónů. Ve Francii supermarkety mají zakázáno vyhazovat neprodané jídlo a místo toho je dávat na charitu. Jen sami Američané každý rok vytvoří kolem 1/5 všech světových odpadků. Na japonském ostrově Okinawa žije víc než 450 lidí, kterým je více než 100 let. V roce 1930 získala 11letá Venatia Barney z Velké Británie 5 liber neboli 145 korun za vítězný návrh na pojmenování nové planety. Planetu pojmenovala podle římského boha podsvětí Pluto. Dívka byla v dospělosti účetní a učitelkou ekonomie. Zemřela roku 2009 v 90 letech. Očkování každoročně zachrání 2 miliony životů. Ve střední Itálii je kašna, ze které teče červené vínečko jak višňa, galádečko moja. Ano, červené víno 24 hodin denně. Víno je zdarma pro všechny, kromě opilců a hulvátů.
Pokud cestujete letadlem, tak víte, že se vystavujete radioaktivnímu záření. Proč tomu tak je? Když letíte letadlem, tak se výrazně přibližuje k vnější hranicím zemské atmosféry, čímž je větší riziko vystavení nebezpečnému kosmickému záření. Ale nemusíte se bát. Například cestující, kteří letí z New Yorku do Londýna, dejme tomu vzdálenost 5570 km, tak jsou vystaveni stejné úrovni záření jako při rentgenu. Ale co mají říkat piloti a letušky, kteří jsou v letadle skoro každý den? Ti jsou vystaveni silnějšímu radioaktivnímu záření než pracovníci jaderných elektráren. A video bych zakončil vtipným faktem. A to, že na záchodě strávíme minimálně 12 000 hodin, neboli rok a půl za celý život. Ještě jednou bych vás chtěl poprosit, abyste hlasovali pro školní družinu Červenáci a pro jejich psí pamlsky. Odkaz na stránku máte v popisku. Za každý hlas děkujeme. OK, to už je konec tohohle videa, doufám, že se vám líbilo, nezapomeňte mě podpořit a koukněte se i na předchozí díly zajímavostí. A já se s vámi loučím. Ahoj!